Věděli jste, že se každý den na celém světě promítne víc než 30 milionů PowerPointových prezentací? A jestli je jedna z nich i ta vaše, určitě oceníte tohle video. V něm vám ukážu, jak profesionálně sformátovat prezentaci během několika vteřin. Já už mám prezentaci s obsahem připravenou. Jejímu formátování jsem se ale nevěnoval ani vteřinu a je to na ní popravdě dost vidět. Aby prezentace dostala jednotný tvar, klikněte nejprve na kartu návrh a pak si vyberte jeden z připravených motivů. Můžete dokonce časem vytvořit vlastní návrh, ale my teď použijeme jeden z připravených. Můžete si vybrat i z několika barevných variant návrhu. Všimněte si, že změna se automaticky objeví i v ostatních snímcích. A teď si ukážeme, jak celý snímek dostat do ještě lepší formy. Stačí vybrat snímek, který chcete upravit, a kliknout na návrhy designu. Během vteřiny máte na výběr hned z několika profesionálně zpracovaných výsledků. Pomocí dvou jednoduchých kroků dostane naše prezentace úplně nový styl. Jen nezapomeňte, že návrhy designu jsou exkluzivní funkcí pro majitele Office 365. Teď už víte, jak jednoduše vytvořit ohromující prezentaci. A přitom to nebyla žádná věda, co? A chcete vědět o Office víc? Tak sledujte naše další videa.